Jo. Si koupili vlast prostě vlastní automaty. Jo. Už ho poslala normálně po mně. Jo, nechci, aby mě zabil, kámoš. Těpero, zdraví ti Nero a já vás vítám při sledování dalšího videa z Robloxu a dneska si v Robloxu společně zahrajeme Five Nights at Freddy's, což bude dosti zajímavé, strašně se na to těším a vlastně začíná to tak, že si musíme udělat vlastní pizzerii, alespoň jsem to tak pochopil a máme tady začátku 615 doláčů, což znamená, že bychom mohli asi pomalu nakupovat. Musíme tady koupit tento chica dropper, dropper. Ok, a my jdeme teda na to, já si vyberu rovnošené peníze a je to tady udělal na ten styl, že vlastně jsou tady 4 hráči, asi tak jsem to teda pochopil. Každý si staví svoji pizzerii a ti dvě už mají teda postavenou, což znamená, že my jdeme tady na to. Musíme si stavět tyto stroje, které nám budou vlastně vyrábět věci, za které budeme dostávat peníze. A ano, už to jede, musíme kupovat tyto chica dropry. A já si rychle postavit zdi, potom teda proti sobě budeme klasicky bojovat, což máme vlastně už takhle meč v ruce. A tam už můžete vidět, jak běží ty, to mají dokonce lasery na dveřích, což je nabitý. Každopádně. Ok, každopádně už to docela jede ty krásno, takže jo. Máme teda 140 dolarů, což je zatím brutálně málo ty krásno, takže já pokoupím teda další dropper, abychom měli teda větší příběh. Jo, počkej, my nemáme ani, jo, my jsme se vybrali vlastně peníze, já jsem úplně zapomněl, že jsme vždycky vybrat peníze. A když to upgradeneme takhle, jo, to je už real money, tak to si asi upgradenout takhle nemůžeme. Ok, nevadí, dobrá blok. Máme 235 kaček. Docela to už jede ty peníze, docela už to jede, já se teda vyberu, budeme mít ano 455, což znamená, že si rovnou můžeme koupit další náš tvogo výrobní stroj, který to tady bude vyrábět a zkusíme si postavit za tento díl co nejlepší sídlo, teda pokud se nám to nějak povede. Jak říkám, jede to zatím pomalu, takže je to trošičku horší, no uvidíme za malý okamžik. Až si to nějak naupgradujeme ty krásu a tam to už koukám ty stroje, jak to mají udělat, docela nabitý to je jakože, neříkám nic. Tak jo, a máme kolik jsme? Máme se 300 ty krásy, což je docela brutálně málo, no nevadí. Tak jo, my potřebujeme litrasa, abychom si mohli ten stroj upgradenout dál, anebo já bych si asi koupil tento buj, Enhancer, a okej. Okay. Já bych si to asi koupil, jenom počkám, až teda budeme mít, až se nám to nahodí, ještě potřebujeme tady 200. A potom bychom, až si tady uděláme jako to sídlo, bychom se nám mohli na ně pomalu vydat a mohli bychom je trošku zrubat. No, uvidíme teda, jestli se nám podaří někoho vůbec zabít, protože ještě jsem to vlastně zapl, tak hnedka nám je bohužel vyběhli a asi dvakrát mě zabili. Každopádně nevadí teda, ok, takže máme teda litra a já si koupím teda rovnou tady tohleto, což, oh nice, jo, 50 tisíc, tak to co nabitý. Jo, takže to bude trošku asi chvíli trvat, když si vyděláme 50 hadráčů, nevadí. Každopádně teďka si můžeme prozatím upgradeovat teda tyto stroje, potřebujeme teda zase samozřejmě 1000. Akorát jo, už to docela jede ty peníze, už to docela jakože fičí ty krásno a už jak naběží tím pásrem, jak v Tesku to tady pípá. A jo, už to jde solidně. Tak jo, ještě chvilku si počkáme a gamepause, ok, tak to nic. To nic, docela hru nabité songy, což tak kouká. Doufám teda, že vás nějak neobtěžuje, což vlastně ani znamená, že nebudu se dávat do videa nějak písničku, protože hrajou písničky tady samotné ty vogo v tom v Robloxu, no nevadí. Tak jo, kolik máme 821, tam už můžeme pobíhaj ty kráso a já si potřebuji ještě vydělat ten liter, a jdeme se rovnou koupit teda další stroj, který to tam bude ty vogo to, který to bude tady vytvářet, máme víc a víc peněz a jsme prostě nejlepší a ten už stojí 5000, ale teďka už to půjde fakt rychle, teď už to bude docela fofer, což znamená, že jo. Jo, Barut už tady na nás jde. Ty vole, tak ten mes tady, jo! My jsme se zabili navzájem. My jsme se zabili sakra navzájem, ty vole. Ty vole, frajer Libovi tady po nás jde, už jsme ho rozsekali, super. A dostáváme se nějaké peníze, dostáváme. Holka, ani se sem nepřibližuj, ty vole, nebo tě rozkuchám. Buď tě zabiju. Ok, ty vole, už to máme, to už to celé jde jak fofer, ty vogo, takže já jsem rychle upgradenout zeď, aby zde nemohli jen tak. Ty krása, už máme základ na to, na naši pizzařství, neboli spíše na naši budovu a ty peníze fakt jdou teďka docela rychle. Já si chci koupit koberec, ty kráso. Jo, druhé patro můžeme. Jo, si chci koupit dveře. Já si chci koupit dveře radši, ty budou důležitější. Ty budou sakra důležitější. Tak jo, musíme si počkat, že budeme mít litr a půl a koupíme si dveře. Já se tím schovám meč. Nějak nepotřebujeme a kolik máme, takže 200 to stojí 1500, ok, takže to si ještě chvilku počkáme. A nebo já bych si spíše asi mohl počkat na těch 5000, no.
Nebo ne, koupí asi vending machine, to bude možná něco lepšího. To bude možná něco, co se nám bude hodit asi trošku více, no uvidíme. Tak jo, jenom si musíme počkat na 2 litry a pak si koupím později dveře, zatím na nás ještě nějak neútočí, takže zatím jsme v pohodě. Zatím jsme v celku v cajku. Tak jo, a 2000 mám za malý okamžik a super, máme 2 litry, takže já tam nějak doopsám a rychle to koupím, uvidíme, co to teda bude. Jo, si koupili vlastně automat, tyhle. Si dáváme tyhle pizzu, si dáváme prostě kolu. Sprite, ty krásu, tak to je hodně nabitý. Jsme se jinak prostě napili, no, ale tak jo, já se nechám si u sebe a jdeme dále tyhle, no, takže už tady máme prostě... Už tady máme naš automat na to, napití konečně, takže když zde někdo přijde, tak se bude moct alespoň napít. A teďka bych to viděl na ty dveře, protože kdyby se někdo chtěl vběhnout, tak aby náhodou, ale ne, já bych ty 50 tisíc, je brutálně hodně, ty kráso. Ne, já bych si asi těch 5 tisíc mohl vidět, takže jdeme tady na borce a jdeme ho tady zabít. Jdeme ho zabít. Jo, nice, tyve, padl jak hruška, ty kráso, si myslím, že ani netušil. Super. A jo, holka už je na nás taky, takže jdeme ji zabít, nebo ne? Ne, nejdeme. Jo, ona, no, proč je friendly? Bo já nevím, tak vypadalo, že je friendly. Já si koupím tady dveře radši. Oh, nice, laser dveře, takže už jsem se tak nedostanou a ona tady mě pobíhá, já se asi napiju, abych to udělal asi tak, že se napiju. Nevím se Spriteu a já si myslím, že to asi doplňuje, ano, doplňuje nám to hápka, jak koukám. Jak koukám, nám to doplňuje hápka, což je super, ty ta holka se mi tak napila, jsem byla nadlábla prostě. Já se taky ještě napiju a zatím se nám budou peníze tam tvořit a asi se vydáme po ní, no. Asi se vydáme po ní, protože to mě pobíhá jenom. Oh, nice, tak jo. Ta by byla taky down a jdeme si zpátky domů pro peníze. Jdeme zpátky domů pro peníze, už máme 1300, super. Už to je docela rychle ty peníze. Jo, tak ok, no, tak to už jsou docela jinačí věci. Já bych asi počal těch 5000, abychom vlastně si koupili naši chicka dropper a mohli bychom si vydělávat rychle. Jo, to asi by asi nakákl, ty vole. Ani neskoušej, holka, ty vole, jsem ani nechoď. Já jsem asi nakákl, bych řekl. No, jestli jsem se nedostaneš, holka. Tě to zabije, když sem vtrhneš. A jde už záda ten týpek, no já si tady asi skočím pro tohle ještě, dám si asi fantu teďka. Já si fantu, já chci fantu. OK, tak jo, to si dáme, OK, a napijem se. Bombay Nero, Bombay, ať se můžeme vyhýlovat, protože nemáme zrovna moc dobré hápka. Doplňuje mi to vůbec? Doplňuje, myslím, že, ale pomalu asi. Strašně pomalu mi to doplňuje, no nic. Já si skočím asi zpátky tady pro mé peníze, no, už máme 17, super. A kolik máme teďka u sebe? Máme teďka u sebe 3700, no, za chvilku budeme mít 5 hadráčů, takže to budeme moct alespoň vylepšit. Akorát mě furt ta písnička nám trošku už jde ptat, jo. To se furt rozjíždí, já se napiju ještě. Dokud máme teda u sebe, to je 4 kg, 4 z úmrtí máme, nevadí, no, nevadí. Já tady můžu vlastně jenom takhle vejtovat, no, až bude mít 5000, ty krásu. A 50 000 pak bude za hardcore, ty, ale to si myslím, že bude potom hned, jak takhle, i se pojede takovýmhle tempem, tak si myslím, že ty peníze budeme mít hnedka, no, a koupíme si ty vogo tu dost nabitou věc, ty krásu. A pak budeme úplně boháčit, si myslím. To bude úplně super, ty, zatím mě to dost hodně baví, ty, takže doufám, že to baví i vás. Každopádně, já se to tady rovnou vylepšit a jo, nice, ty krásy, co už 10 tisíc, a teď to pojede fakt velké fofry, teď už budeme těch peněz jak svině. No, nevadí, já bych si potom asi teďka už mohl, počkejte. Jo, my to můžeme takhle vypnout a takhle zapnout, takže my to chceme teďka asi zapnout. My to chceme mít teďka radši zapnout, a kdyby se měl ruču někdo vtrhnout, ty vogu, tak ať on to může zlaserovat pořádně. Jo, dosa to už jede dobře, ty peníze. Máme teďka litra a já to nevím, co bych teďka mohl koupit, já bych si mohl koupit koberec, protože to tady vypadá na prd. Vypadá to tu docela na prd. Hlapka máme full, takže to jsme v cajku. Jako asi koberec, abychom si to tu trošku vohákli, ty vogo. Aby to tu nějak vypadalo. Nice, ty veko, easy koberec. Jo, dining room prostě. Takže my si děláme vlastně naši restauraci, jak kdyby. To je hodně nabitý, že stložíme tak vlastně restauraci. Prostě je takovou pizzerii, jak to bylo v tom, no. Five Nights at Freddy's. To se mi to zatím hodně líbí, no. Tak jo, já tady nějak poberu. Cash to collect, OK. Kolik máme? Máme teďka litra 6, ok, no, potřebujeme asi 10 tisíc, anebo že bychom si koupili dining room. A potřebujeme ještě druhé poschodí si vůbec obecně koupit, jo. To je, potřebujeme ještě tolik peněz, já půjdu asi zabíjet, a pak až se to nějak to, tak se to. Tyve, jo, ten už tam vůbec nemá to, ten to asi ten vykašlal, jo, co tady dává, tyve, Red Bull. Red Bull vám dává křídla, tyve, no, tak ten si dává jinak Red Bull. Jo, zabiju asi. OK, ten by byl down a zatím je tady budeme asi nějak zabíjet, ty vogo, a potom to.
Já nevím, jestli nemůžu třeba vyzrpit, ale asi nemůžu. A pak to. Umři, umři, brácho, umři. Nice, ten by byl taky down. A zase se pojádat domů zpátky, jestli už to, jestli už máme nějaké peníze teda, máme zatím už 2400, což je takový průměr, asi skočím k sobě. No, 2700, nádhera, tyhle, tak fuk, už budeme mít 10 000. Jo, tak já už si to koupil, ty vole. Jo, aha, takže my jsme si koupili, jo, tady bude to asi, tady potřebujeme koupit ještě stůl, teďka bych typoval. Kaž? Jo, buying room table, ok, takže tady se bude vlastně, tady se bude jíst, to je prostě, tak to je jinak navitý. Akorát já jsem přesto prošel nechtěně, no, já jsem chtěl vydělat těch 10 000 a, no, nevadí. Nevadí, nechám to zatím asi takhle. Já bych asi, no, pití pořád u sebe mám, takže zatím jsme v chillu. A jdeme asi někoho prozatím zabíjet, bych to tak viděl. Zatím bychom mohli teda někoho pořádně poškádlit, třeba tady tyhle ty týpky, kteří ty vogo se chtějí vetřít, jo, oni tam chtěli vetřít, já jsem tady taky! Do pytle, jak mi to jinak zabilo! Ty mi to zase všichni friendi, ty vole, no, tak to jsem docela nepobralo. Nevadí, tak jo, máme 3400, asi ještě chvilku počkáme, já bych to viděl asi tak, že uděláme druhé patro hnedka. Já bych to udělal asi tak, že možná uděláme hnedka druhé patro, ale nevím, zase, že v 10 000 budeme mít více peněz, tyjo, to bude možná lepší. No, uvidíme. Máme hnedka litra, 4400, no, co tady to, no, nevadí. Pití už u sebe nemám, takže já bych si asi mohl, ne, no, dobrý, že mám peníze, ty, asi chci koupit spíše to za těch 10 000, ale tyjo, ty peníze docela teďka jdou pomalu, no. Ty, jak to vytáhl ten meč, prostě, to je nabitý, ty krás, okej. Okay. Tak jo, akorát tady tohle stojí to, no, to by bylo potom lepší si koupit, ale to se hodně peněz. A ty je 50 tisíc, tak to bude mi jak dlouho ty vydělávat. Akorát líbí se mi to, ty, jo, my se asi uděláme tady stůl, pak i tady se budeme moc koupit, no, jsem na to docela dosti zvědavý, jak to bude teda vypadat. Akorát si musíme vydělat 10 tisíc. Přijde, že oni jsou všichni friendi, ty vogo, a jdou proti mě, no, ale tak nevadí, jako, my se s nimi nepotřebujeme friendit a můžeme teda proti ním nějak. Tak jo, já si vydělám jenom těch blbých 10 hadráčů. Jo, my tady můžeme vybrat si tu písničku. Ok, už jsme si to vypli. To jsem si mohl všimnout dřív, tu. No, nevadí. Takže jsme měli aspoň podklad, ty vogo, a teďka si ten budu moct dát vlastní písničku, no. Protože přijde, že jdu na mě nějaké útoky, ne, oni proti sobě jdou jenom. Oni jdou jenom proti sobě, tak asi vydělám alespoň 10 000 a rovnou to koupím a půjdu asi proti ním. Půjdu se jim nějak je poškádlit, ty vogo. 9600, nájde ještě pár drobáků a máme 10 hadráčů, kaž? 10 000, nádhera. Tak jo, a já rovnou skočím tady, uděláme si další stroj a teď to pojede ty vogo jinak fofry, čekujte to. Jo, 25 000 ty vogo, další čeka dropper. No, tak to bude jinak, ty vogo, ale teď to pojede zase rychle, ty kešice. Ty krás, 100 000 byla jinak rychlá. No, teďka už si asi vyděláme rovnou na druhé podlaží, na druhé patro a pak bychom mohli asi dělat room table, no. Pak bychom mohli udělat dining room table, no, a tak uvidíme. Nejdřív potřebujeme to druhé patro, abychom ty vogo nemuseli být v tomhle malém místě, protože se zde vůbec nedá hýbat skoro. No jo. No, tak to vypadalo, kdyby šli na mě prostě, ale vy se sem nedostanete, protože já si tady nebádu po vás. Jo. Ty vole, Boris, jsme tady začal koukat na to, jak si to tam docela dávám. A já se vrhnu asi tam k ním, no, já se tam vrhnu a půjdu někoho zabít. Půjdu někoho zabít, ta holka tyhle po něm docela běží a já ho zabiju dřív. Ok, a teď jdu tu holku zabít. Nebo že bychom našli friendly? Ne. Ty vole, jo! My jsme se zabili navzájem, ty vole, s Junou. To je nějaká Vietnamka, ne? Prostě Juna. Oh shit, no nevadí. Takže to se nám nepovedlo. Kolik máme? Jo, už ty vole, 5900, ty vole, tak to je jeden či fufry. Tak to si rovno koupíme druhé patro. Ok, akorát teďka, my máme sice pěkný, že máme druhé patro, ale potřebujeme koupit schody. Což jako je další věc, tyhle. Takže to je teďka menší problém, no, ale tak nevadí, zatím si vyděláváme dost slušným způsobem. Jo, tady si kupuju schody, super, za 10 000 zase. Jo, můžeme koupit světla, tyhle, tak já si koupím asi světla, abych to tak viděl. Abychom tady nebyli zase tak pod mě, ale zatím nepotřebujeme světla. Zatím nepotřebujeme světla. Takže jo, a ty kráso, no, zatím bychom je mohli asi pomalu zabíjet, nebo až je chvilku počkám. To mě nestíhá ani ten pás, ty vogo, už brát. Jako fakt rychle to jede. Ty vydělám 10 000, jen 10 000 a ten dining room table bychom mohli, co? Alebo ty schody rovnou. Já si koupím ten stůl, abychom to tady nějak dodělali, nebo ne, vydělám si zase 25 000 a koupíme si to. Koupíme si další ten a pak to bude rychlejší, což znamená, že potom vlastně budeme teoreticky na tom lépe. Jo, tak ty jdou naproti mě dva, ty se spikli, jo, jenom se zabil, ale... Říká, docela je tady killim, ale ty musím zadejít i toho Legoesta, ale jsem skočí, neskočí asi.
to se mi líbí u té holky, ty jo, tak se mi proti mě běhla ty vogo, Yuna, a no, bohužel mě zabila. Nevadí, máme 11 skillů a 7 úmrtí, no. Kolik peněz? 3900, 14 000, ok, jdeme ještě zabíjet, tady Guesta, jo, počkej, musím to... To nechci. Jo, tak to mi tam jinak běl, ty vole. To je oči frajer. Pojď, kámo, pojď. Zafajtíme, ty vole, proti sobě. Jaký já havkin, ty vogo. A jo, to asi, to bychom mohli zabít, jenom se musí zastavit, borec. Jo, nice, to jsme rozsekali. Jdeme naším mečím, jak králové. Tak jo, a kolik máme? 3500, za chvilku už máme 25 000, ok. Teď to fakt jede rychle a až tam budeme mít, ty vogo. Tak když na to teďka přemýšlím, jak těch 50 000 vyděláme fakt rychle, no. OK, no, tak já chci nějak, jo, tak to už tam má dokonce schody. Stůl tam ale ještě nemá, ty, ale, no, nama, jo, no, tam má jinak těch, jo, ty, brácho, já jsem se nekoukal, to byla fakt podpásovka, ale, tady tohleto, to se fakt nepobral, ale zabral jsem ho taky, takže easy. Alespoň to, ale fakt to byla brutální podpásovka. Už tam máme 3500. 21 000, super, a za chvilku je tam 25 000, takže si koupíme ten stroj. Potom hádám, že to bude stát asi 50 000, což znamená, že potom, až si vyděláme 50 000, tak si koupíme tohle, což by bylo asi potom lepší vylepšení, no, uvidíme. Tak jo, já tady nějak poberu, ještě 2 000 si počkáme, no, a pak bychom si mohli koupit asi stroj. Teda ne stroj, stůl, takhle. Pak si bychom si mohli koupit stůl a uvidíme, no. Ty vogo, rychle, těch 25 000, těžíme, jak to pojede rychle, jsem na to úplně zvědavý strašně. Je to úplně zajímá. Tak jo, a jdem na to něco koupit. Op, jo, takže to je tady, aha, nádhera. A to je, jak říkám, 50 000, no, už to jde docela fofry, no. Takže teďka ty peníze, jo, tak teďka to bude mít jak rychle. Teďka si už vyděláme asi 10 000 buď na schody, nebo na ten stůl bych to dal spíše. Asi spíše na stůl, zajdeme teda někoho zabíjet teďka. Někoho zajdeme prostě odkrouhnout, a jak jsme na tom se kouknu. My jsme na tom 13 kilo, 8 smrti, jsme na tom docela asi nejlíp, ty vogo. Jsme na tom nejlíp, což se mi líbí. Tak jdeme zabít tady Guesta, ty vogo, tady by přišel nás očíhnout. Ok, máme kill k plusu a jdu zpátky do mé restaurace, protože ten týpek odhodlaně na mě běží, ty vogo. Kolik máme peněz? Jo, 4500, jo, ty vogo, tak to jsou radši fofry. Já jdu zabít, protože se mi nelíbí. Si myslí, ty vogo, že mi tady může čachrovat. U mého house, u mé restaurace, u mé pizzerie. No, tak jo, každopádně to je 2700, máme 10 000, super, já bych koupil ten stůl asi. To by mohl být lepší. Oh shit, tak ty jsou jinak prostředné ty stoly. Nemé prostě k oslavě to je. To je prostě k samotné oslavě, ty krás, srdce nabitý, no. Jako neříkám nic. A teďka bychom mohli asi koupit schody, no. Nebo co bychom tady mohli ještě vylepšit, nebo jako by teďka schody a uděláme si druhé patro asi. Tak bych to viděl, anebo že bychom viděli 50 000, ty jo, to budeme vydělávat brutálně dlouho, ale. To budeme vydělat brutálně dlouho, no, 50 hadráčů. Nevím, no, asi to necháme zatím takhle a budeme se tady teďka pohybovat. Budeme se tady teďka pohybovat a nějak to tady pokylíme. Akorát koukám, že oni na nás nějak nechtějí, tyhle, ten tam týpek jakože je uvnitř zamčenej. Zabít aspoň jeho, no. Jo, on už tam šel, jo, on se takhle spavnuje, aha, tak to je jinak nabitý. Jako prostě seslala, ale, tyhle, ta fakt to mě zajímá, jako seslala. To chci umět taky, jo, ten má nějaký stroj. Jo, to je ono. What the fuck, jak prostě běže už ten medvěd. Jo, to je hustý. Tak jo, no, já chci, aby jsme se k tomu taky dopracovali a pak je tady budeme posílat, to bude úplně super. Zopět těším. Zase hodně těším, jo, už 7800, tak já si to vezmu. Ok, brácho, tak ty do nás jinak jdeš. To se zatím si nech zajít chuť. Já bych asi koupil ten Power Enhancer 50, za 50 000, no, takže si budeme muset chvilku počkat. Budeme muset chvilku počkat, zatím je tady nějak zajdeme zabíjet. Jo, jak už tam je spavnutý ten medvěd. Oh shit. To je super, jak se na to kouknete. Můžu tě zabít vůbec? Ty mě zabiješ asi, co? No, zabrali jsme se zase navzájem, nevadí. Nevadí. Chce to ještě čas, abychom je taky měli, už máme tady 6 000, 19 000 tak rychle, což je super, takže 50 000 bychom měli mít teoreticky za chvíli. 50 000 bychom měli mít teoreticky za malou chvíli a já bych koupil možná i světla. Nebo ne, asi ne. Světla si kupovat prozatím nebudeme, já bych potřeboval těch 50 000 co nejdřív. Což znamená, že zajdeme teďka zabít. Zajdeme ještě někoho zabít. Škoda je docela, že za to nedostáváme peníze, když někoho zabijeme, což by bylo možná i lepší, kdybychom za to dostali nějaké lováky, ale nedostaneme absolutně za to nic, no. Ten je jinak vohákli, ten týpek. Zabiju tohodle. Jo, vytáhl tu šavli prostě, ne, takový rytíř, ty jo. Takový chrabrý rytíř. Tak jo, brácho, neutíkej, já tě chci zabít.
Nice, teď už budeš mrtvej, nice, super. Tak jo, a jdem se kouknu k sobě, ty vole. Jo, protože jsem pro nás rozběhl, ty vole. Jdem se kouknu asi k sobě, nebo jdu k sobě, ne, kašlu, jdu k sobě. Jdu prostě k sobě, se kouknu, kolik už máme peněz vydělaných. 9000, ty kráso, 30 hadráčů máme, ty vole, za chvíli. To je úplně super, takže 50 máme za malý moment. A poté si koupíme netka tuhle věc za 50 000, no. To jsem zvědavý, ty vogo. Na to jsem strašně zvědavý. No, uvidíme, tak jo. Ještě chvilku to chce čas, no, ale tak já zatím za nimi asi zajdu, ty vole, to už tam staví dokonce nahoře, jo, ono se spavnu, jo. Už mám prostě druhé patro, ty krásy, tak tam jsou jinak spavnutí. Ta už je na tom jinak nabitě, no. Jak koukají na ty vole, to nabitý, ty vole, pobíhají medvědi, ty vogo. Jo, Borec tady se po mě rozběhl. Jo, to musím jenom vykuchat, super. Jo, už ho poslala normálně po mě. Jo, nechci, aby mě zabil, kámoš. Jo, tak nějak zabili jsme ho, super. Ten by byl teda mrtvej a jdeme se zpátky podívat, kolik máme peněz. Zase zajdu asi rovnou napít, abych zbytečně neumřel, ty už 8000. Super, 40 000 máme za malou chvíli. A já se bojím, abych teďka neto. Abych, jo, stroj, ty vole, já se bojím teďka, abych hlavně neto. Tak, já jsem asi sprite. Jeden sprite bych prosil. Super, a napijem se rovnou. A napijem se a vyhýlujem si jápka nějak. Ještě chvilku počkám, až se nám to nějak, až se nějak pořádně napije. Jo, to se jak dává do nosu, ty vole. OK. Jdem se už na to kouknout, už možná, už bychom tam možná, ne, ještě ne. Ještě chvíli a budeme to tam mít, ty vole. Potom bychom asi, až budeme mít tohle, tak bychom mohli teoreticky koupit druhé patro, neboli spíše ne druhé patro, ale schody a mohli bychom začít stavět nahoru teda. A uvidíme teda, no. Tak jo, no, teďka už můžeme povědět, teďka už ani nikoho nepůjdu rovno zabíjet a počkám až to. Počkám až budeme mít peníze už na to, na udělání toho. Chápete? Na udělání toho stroje. Tak jo, 49 000 a máme 50 hadrů, super. Udělali jsme, jo, 200 000, ty vole. Tak to je jinak nabitý, ty vole, teďka tak to budeme vydělávat milion let, ne, ty vole, 200 000. Jo, ono se tím jakože zrychlí prostě a budeme mít větší příděl. Teďka potřebujeme 50 000. Ne, teďka už uděláme teda druhé patro. Koupíme schody do druhého patra a vydáme se do druhého patra pomalu. Vydáme se do druhého patra, ve kterém, jo, tak to už bychom mohli tady rovnou počkat, protože těch 10 000 budeme mít, si myslím, že hned. A nebo bychom mohli koupit světla, ne, na to kašleme asi. Potom si koupíme ten další stroj, ten čika stroj a budeme ty vogolovat jak svině. No to jsem úplně zvědavej. Tak jo, a počkám na těch pouhých 10 000. A ať si můžeme koupit schody a vydat se nahoru a kouknout, co tam budeme všechno moct koupit. Jaké tam budou možnosti, abychom si mohli něco koupit. Tak jo. Hop, buď stars. Nice, schody máme nahoru, jdem se tam kouknout. A co zde můžeme koupit? Jo, můžeme koupit chica word. Jo, buď converter, speed coil giver. Jo, můžeme koupit další prostě to, jo, nice, tak můžeme koupit, ok, tak to jdeme teda nějak vykoupit. Víte, moc byly tam ty tři věci, což znamená, že asi počkám na 15 000 a zadem se tam nějak vykoupit a uvidíme, no. Uvidíme, co tam všechno můžeme teda koupit a docela mě deprimují ti medvědi, jak tam skáču, ty venku. A co docela ostří, no, s těma mečima, jak to tam rozjíždí, no, nevadí. Tak jo, no. Když bude vlastně budeme dosáhat i příděl ze zhora, tak to bude super, no. Jo, no to pak bude vlastně padat tady, takže my si musíme koupit ten stroj a jo. To nevím, jestli to, no, jestli má cenu, ty ve. Nevím, uvidíme teda. Každopádně počkáme aspoň na těch 15 000 a vydáme se nahoru to nějak poutrácet. To tam bylo, myslím, že nejvyšší částka nějak 15 000, takže uvidíme. Kolik máme? Máme 12 000 a za chvíli tam budeme, tak jo. A nebo ne, já bych to asi udělal takhle, že bych to teďka už ukončil a druhý díl bych natočil co nevidět, abyste se měli teda na co těšit, protože mi to teďka začalo hodně bavit, takže další díl půjdu teďka natočit po tomhle, ale nechci, aby to bylo zase nějak extra dlouhé, což znamená, teďka už ukončím. Každopádně já už vám doufám, že se vám tento díl z tohohle Robloxu líbil. Pokud ano, budu moc rád, pokud mi zanecháte like, popřípadě pokud video budete sdílet nebo mi zanecháte odběr, pokud ho ještě nemáte. A já se buďte těšil, až videa. Budu moc rád, pokud zanecháte nějaký komentář, mějte se krásně a čau.